Jmenuji se Zdeňka a mám diakonie na starosti naše dárce a sbírky. Už 13 let pořádáme Krabici od bod, největší českou sbírku vánočních dárků pro děti v nouzi. A víme, že to, co rodiče teďka trápí, jsou výdaje za školní pomůcky. Za chvíli začne školní rok a vybavit aktovku přijde na spoustu peněz. Proto jsme v loni začali pořádat novou sbírku Školákům od srdce, která se bude konat i letos. Loni se nám tak podařilo pomoci se začátkem školního roku skoro 7000 dětí. Dárci darovali stovky fixů, pastelek nebo třeba pravítek. A doufáme, že letos se nám podaří vybrat alespoň dvojnásobek. Proto je taky sbírka dvoudenní. A teď se pojďme podívat, jak to celé připravujeme. Na sbírce pracujeme už od května. A klíčovou osobou je tady Magda, která se stará o naše dobrovolníky a organizace, bez kterých by se sbírka vůbec nemohla uskutečnit. Katka komunikuje s námi na sociálních sítích a odpovídá na vaše rozličné dotazy. No a Vojta se stará, aby nám všechna čísla vždycky seděla. A jak se můžete do sbírky zapojit? Staňte se dobrovolníkem. Hledáme ochotné lidi, kteří nám pomůžou s přijímáním školních pomůcek na prodejnách. No a nebo přijďte 2. a 3. září do jedné z 97 poboček sítě Tesco a vyberte cokoliv, vám bude dávat smysl. Za pokladnami to pak můžete odevzdat našim dobrovolníkům. Těšíme se na vás.